Máme tady na top lokalitě Bílé stráně u Pokrtic. Tady máme Třemdavu bílou. Už jsme vyptali přibližnou polohu svatého grálu. Takže na něj se jdeme podívat a má to být i tořič. Tak na to jsme taky zvědaví. Tak tady je celá partie, kde jsou tady ty Třemdavy bílí, který jsou ve skutečnosti růžový, podle toho se to dobře pamatuje. Bobe, co jsi to našel? Vstavač. A jaký to je vstavač? To by mohl být nějaký strojky osmahlý. Osmahlý vstavač. Osmahlý nachový, nebo ještě možná jeden, ale upřesní. Ale jsi borec, objevil si vstavač. Tak placáka. Tam je šnek, placáka. Takže Botanikus přichází k dalšímu exempláři. Něco mi říká, že to už jsme viděli na těch stráních u drahobuzy, že to je okrotice bílá. Tady je to jak zoologický normálně. Každá ta má svou. A tady ta už kvete a krásně má otevřený květy. Tak to je boží. A víš, jak jsme ráno zpívali? Kytička jako botička, kytička jako botička, kytička jako botička, kytička jako botička a kytička jako botička, taky tady máme, tu kytičku jako botičku, Bobe. Pojď se na to podívat, ty brouku. Podívej se, co tady máme. Co to je? Bobe, tohle to je střevličník pantoflíček. To je svatý grál. To je svatý grál. Můžu se podívat. Jako mohamedáni chodějí do Meky a padají tam tváří k zemi, tak my, orchidea hantři, hledáme tady ten svatý grál. Tohle to je střevličník pantoflíček, Bobe. Řekni střevličník pantoflíček. Střevličník pantoflíček. Tady si ho takhle nahrajeme. Jaký je krásný, ještě si ho samozřejmě nějaký vyfotíme, Bobe, než plhej po mně. Rozkvitáš mi záběry. Tady ty krásy, to je střevličník pantoflíček. Máte tvar jako botička. Tady rostou tady ty tořiče. To je úplně jako děsně titěrný. Jo. A ten tořič má mít tady na sobě něco ve tvaru hmyzu. To je tady to fialovo bílý nebo hnědobílý. Proto se jmenuje tořič hmyzonosný. Já to ještě zkusím proti bílýmu pozadí. Tady máme tu knihu. Tak to se hodí. Tak tady to je tořič hmyzonosný. Nevím, jestli to vidět. To parádička teda. Pak je tady jakýsi vemeník. Vemeník, který kvete. Pětiprstka, která pokvete. To je tohle, to je asi pětiprstka. A tohle to je taky pětiprstka. A tady vedle ní je zase ten tořič.